Tady máme nastraženou čemňanku, tu pasnádu. Já se to nesmím smrdit. Já bych v ní šel, hržám. Ale neřvem. Já jsem oblíknu a dám. Až to bude brzo. Znáš? Ukaž to. No tak mi pomáhá. Tak já ti pomůžu. Prosím tě, nenechte se na švěcu, kurva. Dobrý. Jo. Ty prase vypadni s tou prděnkou. Ty byť skurvený, jako. Kundo. Ej, to má holí jako svině. Co je? Nic. Pod náma, vole. Jej. Tak na to, stále to pejt. No. No, dobrý. Takže měníme u někoho páne zase, no. Čum, ale. Je to v pohodě. Na to uvažit, víš co, prostě. Ser na to ušíny, kurvy a užlící. To vyměníme u někoho. Ne, uděláme, ale vyměním čínskou polívku za co chceš. Život? 20 euro. Počkej. Aspoň to hočičku. Dám ti celý ty doby, kámo. A dej mi čínskou polívku. Počkej, musíš takhle jdeme. Já ne, tak mi to Já to potřebuji. Já bych se už dvěma frajkama. Hej, pičo. Ale a je v pohodě, ne, a je v klidu. Počkej, já jsem taky pecku. Já to srovnám, ne? Nezvěděte. Ještě. Je v pohodě, určitě. Je, no. Hej, nečte. Ty debil, jsi To tak krete. Hej, tyhle, Vítku, fakt jí nejde. tak kámo. Ukaž díru. Hej, počkej. No tak prostě tady nebylo. Hodí na kole, jenom se jde. Ale ne na kole, kafi najdou. Tak to zahoď dál. Dej mi to. Děj, výlet. Toč to. Tak ještě skuríme. A skuríme. Kámo, skuríme, už jsem vedoucí. Čum, tam to někdo. Kam si zahodil? Tam nikdo ne. Není to daleko. Tady tam někdo přesně na ty koleje, vole. Hej, ty vole, jak přesně navíc. Kamery chaj vidět. Pojď se podívat a vidíte to korota. Tak ten jí hodil pevňu a ty To ty skurve! Ty dober. To by hodili na náma, ale to je určitě, když přijde, mám tady neber pár, tak si nebudou koukat, jestli není bejkon, víš co. No jo, já díky čekám. Hej, ale to mě jsme tam potná, Ne, jako dál. tak ale já jsem to už tam někdo něco čve, to možná. Ale bohaň, tady ale oce. Zapal to tady. Hej, děláte si prdel, vždycky fakt se nedělá poličit. Já mohla tak dobře, Běžte ten bochánek, to se. Dělej, ten. Dělej, kámo.
Bacha, Vítku. Málo, ale jenom. Já dávám málo. Ty jsi fakt dělí, já mu teda úplně naplno. Tyhle, takhle a fakt jenom málo prostě to otočí. Jo? To není on, ty čuráku, to není on. Jo, tady to pachne, To tady. je tady ten. Tady tenhle. Ne, vůbec, čum. No. Oh. Čum. Oh. Drž to. Tak to drž, ale tak... Já to budu držet, až to zapal. Tady ten. Zapál tenhle. Ne. Ten velký, to drž. Tady ten. Hele, tady jsme... A drž to. Drž to, ale takhle. A drž to. Dobrý, stačí. A pust to. A do stlumy, víš co, a dej si tu vodu. No. No a ty vole. Já jsem chtěl jednou práska, už jsem bombe, dál jsem na lozo. Říkejme. Ty blbě, ty jsi mě rozep, ty. Musíme najít tu pánev, ten musel pít. Ty na kolejích, ty kreténu. No někoho od nějakou novou. Co je, prosím vás? To jsem viděl, ty hajzle. Já to je. Tenhle tady je úplně na vodu. Co tady? Když mi jde. Hovno. Cože? Doma. Že furt natáčíš, ty babyle. Já prostě na chlast nemůžu, vole. No. Ale teď mi není blbý, kdyby stál skvěru, jak mě blbý, ale No to jo, no. potom hašená. Co to tu chrastí? Hej. Já už nemám, vole. No jo. Se nahodí do píče, vole, akorát. Je tak ale nesvěte už. Nedostává to jako. Já už si pokalil něco. Kdo to byl? Máš nějaký pívka? Ne, můj zás Sprite. Tady jsou 2 piva. Co dělíme? Tady jsou 2 piva. Ty jsou pídi, A já si opravdu nedám legraci. Tak ho vyjde. Jděte do píče, smrdí, to jsou moje, vole. Dej mi V obě jsou moje. Dá si poručku. Já si není fakt jednou moje, ty vole. Ne, ty si Já bych řekl, že jsem si fakt jednou Jděte do kupoval. píče, smrdí, vole, to potáhnu ty šupci na tři. Ty se úplně kurvě, dvě pěvka na zítra, ty si zase skrčí, že jsem na srdečku. My tě koupíme. Ale kluci, prosím vás, co se tam děje? Do prce, no. Kdo? Arafa. A ladí. Arafa, vole. Ej krávo, tady není možný snad. Oni jsou na chodbě, víš co, to je pak tady. Tak počkej. Letíme, to se úplně na hovno, vole. Tak vole, vole.
Ale to byl fakt obrovský. A sám váhrky, čak. Neměl bys tam blbý něco. Ale víte, jak to má? Dej mi tu jednu. Čas. No ty vejsi si tady položil, ne, co děláš? Tak kde je ta druhá? Ale co vyndal teď Adamovi jednu? No tak kde tam dvě, Tak já nevím, ale vyndal si Adamovi. Tak udělej tu rychlou večeři. A co s tím provedem? Ještě v tom masné na zuby, tabák, fakt v tom všecko. Hej, dělejte, ať nevíde už ty. A to pak prostě jako chcete chrstnout, jo. A je to ještě ten párek. Jo, já nechtěl. Ale Šíďo, já se jdu jenom vychcát. Chceš už ve sprše? Tak já tam jdu. To mi takhle dávám. Je to dobrý? Mě jsi vůbec netrefil. Ne jo. Ne, ani trošku, ale... A máš tam ten párek? No, to je ale ty gomle to stojí fakt. No nic, kámo. Co to fakt nevolal. To jsem si fakt dal, tyjo. Nejvělej, kolik máš se? Už já, teď já. Ne, Už je v prdeli. Já. kámo, nedělej bordel hlavně. Když už je to zláman, tak už na to Můžu se... já. Už je to v prdeli, chápeš? Jo, můžu Tak já. dvakrát to rozřízneš, ale to je staru. No tak to neurvi, to už. Ne, neurvi Ale se jsem to, na no. to, už to nemá cenu stejně. Vítka prdel.